Co všechno v dnešním díle uvidíte? Možný tohle to. Dia! Tak na ty si počkáš při zelený. Zatím je odkopu. A slyším někde lávu. 4? Možná, aha, tady je. Ježíš Maria, Leny, potřebuju tu vodu. Takže tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 13. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak už jste to možná vidíte podle toho, co máme v ruce, že každý známe dva krumpáče. A co na těch krumpáčích je? Tak, já mám Efficiency 4, Unbreaking 3 a Fortune 3. A já mám Efficiency 3, Unbreaking 1 a Fortune 3. Takže budeme zase těžit, půjdeme pravděpodobně do branch miningu. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 9. srpna 9 hodin dopoledne. To je takový dobrý, 9. srpna 9 hodin dopoledne. Tak jo, a tady ten krumpáč přehodím. A dneska tady vyzkoušíme zase náš krásný diamant, se štěstím. Diamant, kurňa, jsem vůbec furt si to pletu, diamantový krumpáč. Krumpáč? Jo. A co se tak trošku změnilo za kamerou, tak to asi není nic moc, ale jenom tady toto. Mm-hmm. Trošku jsem to... Co koukám, zazdíl. Jsem to zazdíl a asi ještě skopnu tady toto trošku. Co, tohle? To snížím ještě tady toto trošku. Jasně. Ať to není nalepené a uděláme most tak. Mm-hmm, tam hezky do našeho budoucího hradu. Tohle nedělal teďka, než jsme začali natáčet a já vám ukážu, co já jsem udělal. Potom ve spolupráci s Lenym, později, ale nejdřív jsem tam dělal já. A ta věc je dole v podzemí, u naší trhliny. Což jak to klidně můžeš říct. Ne, to necháme na video. Dobře, hele. Co to tu je? Squid. No, já jsem říkal, že tady občas spawnujou. Oni to vždycky spawnou nahoře a spadnou dolů a tím se zabijou. Farma na squidy, to je dobré. To ano. Taky jsem jednou potkal v kaktus farmě, už tam byl. Okay. Bum. A jak jste to poznali, tak už míříme k naší kaktus farmě a není to nic zvláštního, Lenny tady udělal teďka tady to skoje, jsme začali natáčet, já jsem tamhle udělal sloupy, možná časem neměním za nějaký jiný bloky, ale udělal jsem to z toho důvodu, protože jsem zjistil včera za kamerou, že občas se ty kaktusy vybuknou nahoru na ten blok, tak jsem to takhle zaopatřil, aby už to nedělalo. Tak jo, takže já se ještě uklidím tady ty z toho skvida, ty inkseky, nebo jak se to čte. Jinak, tu ještě musíme časem ten strop udělat. Co s ním? No tak udělat tež nejenom s tou nový. No dobře, tady je ta voda, tak jako to si tak děláš ty, já jsem se s tím už natrápil dost. S tou vodou tam. Když tam, když odkopeš hnedka ten jeden blok, tak tam na tebe vyteče voda. Tak tam dáme stone místo toho jenom. No ale furt na tebe ta voda poteče. Když to budeš dávat. Tak jdeme, my jdeme do branch mineu. No já si jdu uklidit tady ty inkseky, aby si mi nepletli v inventáři. Tak já tam zatím jdu. OK. Můžeš se potnout? Ještě ne, jak budu někde poblíž, tak ti řeknu. Jasně. Tady to jsem ještě přepnul, tak dobré. Tady tu kovárnu, to jsme stavili v minulém díle, to už jste viděli určitě, v době, kdy koukáte tady na to video. A jinak se to vlastně nic nezměnilo. Ten díl vlastně, když jsme stavili tu kovárnu, jsme točili včera. No, už se můžeš portnout. OK. Games.cz. Enter, tak. Tu máme menší truhly. Menší. No, menší zásobu. Tak, kopali jsme. Kopali jsme zatím jenom asi tři chodby, ne? Jedna, dva, tři, čtyři... Ty dvě. Jasně, tak kterou chceš? Já jdu tady. OK, tak já jdu zase tu.
Ty kopeš nějaký Železo. gumbáče? Ne. S Ironovým. Tam máš taky nějaké efektivitu, ne? Ne, já jsem si ho schoval tamten. Je. No, no, že jdeš nějak rychle, to se mi přijde. Nám se mi to jenom zdá. Co to tu je? Aha, starý branch mine. Vyhledu, že teďka máme oba dva ty krumpáče, když jsme narazili tak na něco, tak už nemusíme na druhý to jít kopat. To je dobrý. Má železo, kolik mám skopal. Já si ještě nechám na stropě. Ale uhlí. Zas tu je to, ty Co? blbé bloky. Myslíš takový ty jednoosmičkový? Ne, end bloky. Co Aha. ti z toho má vypadnout, silver fish? Jasně. Jo, kam jsem zapadl. To poznáš, bo oni se kopou... Jasně pomalu. A No. mečem to je rychlejší než krumpáčem. Ať máš na tom kon... Lapis. Lapis? No tak, nebereš tak fortune. Skoro tak už. Lapis 2? Je voda. Jdu ji zastavit. Byli jsme tam. Nevím. Tak kdo vidí, že tam jsou točky, ne? Tu je co má jak. To jsme tam nebyli asi. Tady však na mě čekají, já jsem za chvilku asi taky pro kopu. Ale to je, není to dopředu, to je trošku napravo, víš? Tak se když tak portni, jestli chceš. Tak dobře, jak já se prokopu do té chodby a přejdu tam takhle. Jasně, tady to je. Jo, tady teče ta voda. Tady dostaním přímo takhle, vydrž, počkej. No Já to jak řek... vypadá na dobré lázeňské město. To ano. Já ji zadělám celou. Tak, to stačí. Ok, To no, už že tady to... jinak nic není, takže já jdu zase zpátky do té své chodby. Pěkná hudba mi začíná hrát. Taková ta uklidňující. Jinak nevím, ty jo. Poslední torčka. Jo, chceš ještě nějaký dát? Tady. Chceš? Tak, ty jo, počkej. Chceš přímo torčky, nebo ti mám, můžu dát dřevo a uhlí? Kolik máš torček? 44 a pak ještě stack. No tak mi dej půlku. Ok, tak vidíš, tak. Tak. Tak máš 54. A jich mám tady 54. Pak ti však dám to dřevo a uhlí. Ale redstone jsem našel. Tak ten beru tím druhým. Ale tady ten mě asi za chvilku praskne ten železný. Už je oranžový. Jak jsi na tom ty? Ještě vydrží. Já tam mám jenom ještě 96 durability. Vlastně by se dalo říct 97, protože i ta nula ještě vykopé jeden. Jak máš teďka ještě nějaký plány? Teďka na zbytek se půjde ještě ty 3 týdny, co jsou. Jaké plány myslíš? No, jestli třeba někam jedeš nebo tak a něco jsem našel. Ne. Někam jsem se dostal, nejsou to torčky, takže tady jsme asi ještě... Počkej, my jsme vlastně nepustili tu obtížnost, no ale stejně nemáme jídlo. A to jsme zapomněli, no nic, tak dneska to bude odpočinkový. Bez příšer. Což pro? Jo. Dneska to bude odpočinkový bez příšer. Tak se zase mohl zapamatovat ty souřadnice, kde jsme začínali, ne? Aby jsem se podíval, že to už je teďka jednou, už se zpátky nevracím. No nevím, jestli se ti chce běžet zpátky, aby se spal, jaký tam jsou souřadnice. Asi ne, co? No. Máme co kopeš? Jo. A co? Uhlí. No. Aha, tady mám taky to uhlí, no. Tak. A mám další lapis.
Minimálně už jsou aspoň dva kousky, já mám takový ty blbý 1.8 bloky, který nevyužíváme. Kolik lapisů? 16. No, za dvou kost, tak to je pěkný. No, na krumpáči posledních 18, takže mi za chvilku bleskne a potom se vezmu ten diamantový. Jeden ještě chvilku vydrží, na tom je kolik. No, tam je 1054, ale je tam zadal breaking, tak není co řešit. A už mě praskl. Diamantový, a to zakopne hnedka jinak. Aha, taky mám ty silverfishe. Už je též mám, ale zase nejsou. No jo, to je rychlost, panečku. F3 se. Mám dia. Jo? Štěrku. Já možná též budu mít. To nevím, že já jakoby mám na levo, či já mám jakoby na druhou stranu, než jsou od tebe. Nebo ty máš? Teď tu mám ten. Myslíte si, jak se můžeš jít podívat, jsem se prokopák. Tady za tebou, že... Tady vezmu jenom to železo ještě. Tak a jdu tady to zahrabat, tak. Ještě nevím teda, kolik jich tam je, ale... Teoreticky nevím, kolik bych tady mohl být. Jeden zatím? To mě říkají tady jenom jeden. Mám se tak dva. Já jsem nechtěl z jeden vykopal. Aha. Tak, mě spadnul jeden, nevím kolik tobě. Já mám tež jeden. Tak, chceš ho dát, ten můj, nebo... Počkej, já se šipám, myslím, že jsem nahoře, čekej. Ale emeraldy jsem našel. Kopu nahoru a nejsou to diamanty, ale jsou to emeraldy. Jeden mě spadnul. A takhle to zadělá by, jo? Když však potom. Okej. Tak. A ty jsi stejně nějak moc nahoře. Jak nahoře? V 11 jsem. Já tady mám teďka 11, já nevím, jestli jsi se nějak blbě prokopal. Já jsem na 10, ty vogo. Jak se ti to povedlo? Já nevím. Co ti to odkopal ten blok? A jedu. Pátky. Třeba něco najdeš pěknýho, takhle. Ten jeden blok. Tak, jsem zpátky. Jo. Si tady dám ten blok. Tak a jedu. Emerald. Jo. Kolik vypadlo? Jeden. To za tím Ironovým? Ne, diamantovým. Aha. Jaký tam právě spadnou jenom jeden. Na nevím, kolik máme emeraldu. Mám moc ne, co? Ah, ale mám lávu. Tak bacha, někde tam taky na ní narazíš. Redstone. Jo, tak bacha, potom na podlaze budeš mít lávu. Třeba někdy teďka v místě, kde stojím, jo, tak. Když tak potom zkontroluji podle Niku. Já vlastně někdy mám tu svoji vodu. Já ji mám. Aha. No, si to však aspoň potom polež, že říkám, jak stojím, tak za chvilku na ní narazíš, takže... Řekni, až si u ní budeš. Všimáš? Jo. Je tam něco u ní zajímavého? Ale mám redstone. Ale co mě chybí? Nic tu není. Co ti chybí? Ne, jak... Dřív, když jsi měl prostě dobrý krumpáč, takže jsi mohl kopat prostě všechny bloky a nezáleželo na tom, co to je. Teďka prostě, když narazíš na linu, tak musíš vzít lopatu, že tím krumpáčem to skoro nevykopeš. A můžeš tam mít třeba F5 a prostě to ti bude trvá hrozně dlouho, to mě trošku chybí. Dřív prostě ten krumpáč byl takový univerzální. A dneska... Co ty kaj kopeš? Teď jsem našel železo, ale dneska vedle redstone, tak... Jsem se ho vykopal. Dia. Fakt? Počkej, já se k tomu zlato. Kupu. Počkej, já se to chci natočit. Ježmarja, já to negivu, tak co? A ne, já si to natočil, jak to vám padá u těch dia. Jeden.
Není tady se co? Jeden? Jo. Tak teď máš potom ještě chodbě redstone na železo. Tak trošku ulehčil kopání. Tak si spomenu nějaké naše začátky. Pamatuješ si ještě vůbec, jaký směrem byl spawn? No. Já, že jsme se nějak šli asi nějakých 300 bloků, ale kterým směrem to už bylo, to taky ne. Ale že jsme sem celkem dlouho šli. I to bylo skoro celé díl, co jsme sem šli. Si pamatuju ještě. Noč. Tak jo. Takže kopeme, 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 dál kopeme. Dneska budeš ti celý díl takhle branch minovat, nebo potom půjdeme dělat ještě něco jiného? Asi jenom takhle odpočinkový díl. Ok. Já jenom, že máme nahráno na tebe 14 minut, takže podle stopek. Možná něco vymyslíme během toho. Ok. A tak pokud jsem měl se naplní inventář koblem, tě, už se, už mám docela to jako budu dost. Už mám poslední řádek volný, ale takže jako nouze. Co jsi tam našel? Co tam máš? Troll? Ne, ne, my jsme dál než, minu, než na ty ostatní cesty. No, tak je to možné, tak. Počkej, tady jsou souřadnice, tak tady jsou souřadnice, počkej, po čem se to pohybujeme? Po Z-ko, že tady jsou souřadnice už skoro, tady jsou souřadnice Z911. No, to jsme dál kopali. Já nevím, kolik tam, já nevím, kolik tam je to Z-ko. Hodně jsme kopali. No. Počkej, počkej. Jasně. Asi mutnu mikrofon. Okej. Okay. Náklady si vám dal muté, takže já jdu zatím kopat dál. Uvidíme, co narazím. Teoreticky by mohly být nějaký neosvícený jeskyně, už když jsme teda už někde dál. Tak. Jej. Trošku teďka buguje. Kolik se třeba poslal přes hamači? Tyjo, 18 mega už zase. 18 megabajtů dát, ty krása. Já ale něco típnu. Koukám přímo ten hovor. Co napsal? Co napsal? No to tady zase je. Tak. Tyjo, 130 fps jak normálně. Wow. Dobrý, no. Torčku zase něco vidět, jsem koukám celkem daleko od Lennyho. Když má na štěrky, já nesnáším štěrky, to je tak zbytečný materiál tohleto. Pokud máte zapalovat, tak je to prostě tak zbytečný, ten štěrk. To se na něj i možný tohleto. Dia! Tak na ty si počkáš až přijde Lenny. Zatím je odkopu. A slyším někde lávu. 4. Možná, aha, tady je. Ježíš Maria, Lenny, potřebuju tu vodu. Podívá by se mi. Ach, no nic tak. Takhle. Ježíšmarja, jak je ta hlava velká zase. Počkej, tady jsem se to vykopal. Tady takhle jsem kopal, jasně. Tady jsme měli tak. Ježíšmarja, tady zastala láva blbá. Umři lávou. Tak. Snáším lávu. Diamanty a u toho láva, no to je skvělý. Ježiši! To má... Ne! Ne, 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 ne. Tak. Tady je všude láva prostě. Vidí, proč máme všude lávu? Můžete mi to poradit? Tak. A ještě vršek.
A redstone. Ten se bere. Co nemůžu, tak. Bere. Tu. Počkat, tady to mě hrozně irituje. Tak. A mě tady irituje ta tma. No ty jo, dneska se nám daří tyhle na ty diamanty. To už je kolikátý, to je vlastně už dohromady, když to pod... Tak když tady je kolik? 4, 5. 5 dia, počkám na Lennyho. Kdyby to někdo popřípadně chtěl, tak... Kde máte jich souřadnice, abyste věděli, že jsme si nějak negivli. Ale že tady najdete taky seed, máte v popisku prvního dílu. Tak, že tohle vezmu. Do prdele! No tak redstone je v háji. Kašu na to. Kdyby to nějakou jeskyní. No, tak mami. Mami. A za to. A tu zvážně nechám na Lennyho. Tak. No, ty je hustý. Uvažuje se nám udělat střih, než Lenny přijde, ty jo. Počkej, tady prokypuje voda? No, jsem to zdál. Kudu schválně kopnout. A to jsem asi zdál. Jsem zdál, že tady prokypuje voda. Tak Lenny, kde pak seš? Čekám ho nápad, trošku ho potrolíme. Škoda, že máme ho přepálený šuter. Tak. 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 Jaký ty osvětlu, ty tady máš různý tmy, ty tam máš různě tmavý úseky, u ní. Tyhle ty tmavý úseky. No nic, já si udělám krátký střih a počkám, až Lenny přijde. Tak jo, jsme zpátky, je to asi tak 20 minut, co Lenny odešel a nevím, jestli chcete říct, proč si odešel. Počkej, čekej. Já mám překvapení. Sakra. Hej, myslíš, že jsem kopal? Ano, správně, kopal. A nešel jsem našel? Tak já kopu ještě moji cestu. Tak já myslel se na těch 5 diamantů chceš podívat, no okej, okay, no. Však já tam půjdu, jenom čekej. A pak bacha, jo, za kousek. Tady zhruba jak stojí, nevím, jestli vidíš můj nick, tak je láva, vidím, jo, tak bacha. Právě, že vidím, tak tam stojí. Okej, okay, tak bacha, no láva, no a není přímo tady, našel jsem tady totiž trhlinu. To ještě bylo na video, to jsem ještě chvilku asi jak 5-10 minut natáčel, potom jsem odešel, pak jsem udělal střih. Jak pak si? Už se prodírám přes štěrk. Jo, tam se už vidím, jak to vypadává. Já ti však třeba, a tady seš, tady to jsem našel. Ty kráso. Pěkná, ne? Že bychom se zabydleli ještě tady? Jako já nevím, podle mě to je tak... Tady jsme na 966, tak já nevím, kolik to může být, 800 bloků. Počkej, co děláš? Chci to za tak zadělat. Počkej, tak pojď vykopat ty diamanty ještě, co tu mám. Pět jich teda je. Bacha, jo, ten šut nekope, jo, tam je láva pod tím koblem. Dva. Tak skopni teďkom ty. Jeden. Dva. Dva myslím. A jeden. Ještě tady máš za sebou. A počkej, já ti dáš tak ještě hodin ten svůj. Tak, kolik jich máme? Počkej. 11. OK. Tak potom ještě bylo nahoře redstone. Tady jak je ta díra. Já jdu asi nahoru sloup. A jdu zastavit tu lávu, co ty na to? Jo. Tak. Mám tady nějaký dva stacky šutrů. Plus ještě něco hodně po inventáři. Když tak zatím zkus kopat to zlato, nebo tak. Nebo, já nevím, to chceš nejdřív chutit, ale si to chceš nejdřív polejt, nebo. Já jdu zastavit tu vodu. Ty, já myslím, že to je pavouk, oni to jsou červený houby, jo. Tak, jedna láva zastavená, kde teče ta druhá? Ta teče níž, co? Ale hele, tady je zlato, nahoře, tak já pro něj jdu. Zlato se tě vždycky hodí. Tak, jo, tady je zlata. Ty kráso. To jsou tak dvě nálezy ještě vedle sebe, podle mě. Kolik? No, 7, no. Můžeš se k tomu portnout? Nebo počkej, já to skočím, to přežiju. No, přežil jsem. Já jdu na druhou stranu zastavit tu vodu. Tak, tohle zastavím. No, tady se mi už kopat nechce. Počkej, tady ještě nějaká voda teče zisky, tak já dostavit tu zase.
Právě, že já jdu nahoru. Jo, a tady ještě jedna ze skyně, tak já jdu nejdřív sem. A pak tak na mě čekej, jo, až to budeš mít dostavený, já si to chci natočit, jak bude ta tržina celkově vypadat. Čekáš? Jo, já tu ještě Ne. skopnu železo. Jasně. Tak, dál zatím nepůjdu. Je tady to ještě asi hodně velký. No, já už jsem to zastavil, už to, ještě jeden blok, tak. A už se to drásá dolů. Jo, už to vidím. A naproti máš hnedka lapis, tam je. A budeme těžit při cestě zpátky. Tak počkej, tak pojď sem, když tak mě ke mně. A dáme si tady screenshot, ať mám náhledák, ne? Tady to A ty totiž... nebudeš však používáš tu, ne? Tu fotku, co jsem ti posílal. Jo, vlastně, no, no i tak. No, se mohl nechat zrovna jako takový pěkný momentum. Tak, dobrý. Když to nepoleví celý, tak dáme tu fotku. F2, F1, F2. A popřípadně pokud bychom chtěli, tak ještě souřadnice si udělám screen. Můžeš ti potom ty screeny poslat? Ne. OK. Tak. Jdeme nejdřív do trhliny nebo do těch bočních jeskyních? Trhlina. OK. No, jo, to je pěkný tady to. Říkám, jsem byl docela rád, že jsem to tady objevil. No, však to ještě na video, že to se tak můžeš potom podat to video. Ale tady něco hoří. A ne, to pět hoří. Ha, se uhasil zrovna víte do ty lávy. Bylo dobrý. Tak. Já si jdu zastavit nahoru tady ten prout, ne? Je? Ne, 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 tam nechci, tam nechci. Už tam ten shooter. Sakra, tak dobré. Teď se hodně ten shooter trefí, dobrý, jdu nahoru. Odkud to teče? Aha, tu to teče docela z výšky, ta láva. Tak teď můžu díky zastavit tu vodu. Jsem skoro nahoře, jo, ty taky. Tak, a jdu dolů. Počkej, ještě já se mám jenom na Skypeu nerušit. Jo, už mám nerušit. Mě právě dával online, aby jsem tě slyšel, protože já jsem teďka mě tím koukal ještě na YouTube, na statistiky. Hiroshi Dorče. Převotičky. Jo, moc uhlí tady nemám, musím nakopat nějaký uhlí. Nevím, něco vyšlo vůbec. Za chvilku přestane týct. Ale ty vogo, že my můžeme pokračovat branchmaní tady, dál. O, třeba když máš tady, tu cestu. No. A to vede tady tím směrem, tak Tak jo. budeš ko... Teď jako my se tady skončíme? No. Ježmar, já jsem ještě nepustil ty stopky, jsem neobnovil. No nic, tak teďka máme nahrát podle stopek, tam je něco 20 minut a fíkal to je tak 25, 30. Já tu dodělám potom, když se tak mimo kameru ty dvě cesty, nebo kolik jsme kopali. Až tady. Možná, že najdem ty já. Můžeš to zkusit, no. Tak. Já se tak už mám plný inventář. Já skopu tady lapis. Tak něco vyhoď, ne? Třeba šutru máme celkem dost, tak můžeš vyhodit šutry. No počkej, já mám dřevo, tak neuděláme si tady takovou provizorní mini základnu, že jsme si sem dali truhy a naházeli tam zatím ty věci. Třeba ty diamanty a to dražší, ať o to nepřijdeme náhodou. Co ty na to? Já jsem ve slepé uličce. Já nevím, kde jsi. Ach jo. Když jel Tak, kam? Jo, prava kde nebo doleva? je to? Já nevím, kam jsem šel teďka. Já tady těžím uhlí. Tak, tady to je osvícený. Se právě nejít spolu. Potřeba potom vodu. Jo, já už se vracím. Tady železo vytěžím. A tady budu taky potřebovat vodu. No, na to já počkám. Tady taky. Tak, já jsem v trhlině na obsidianu, tak odkaď vylezeš. Aha, teď jsi tamhle. No. Já už letá projít i tady té skně? Jo. Hele, redstone. Našel jsi? Paráda. Počkej, tady ještě nahoru je chodba. Tady ještě nahoru potom.
té tvý jeskyni, co jsi byl. Ale to nikam nevede, tady akorát železo. Počkej, já ti hnedka ukážu, kde vůbec na tu vodu, tak čekej, tak prostě. O, tady je železo. Ty kráso. Tak. Ty jsi šel tam naproti teďka? Jo. No právě tady buchu třeba. No, ty už to polejváš, koukám, dobré. Tam je potom zádu redstone tady u tý. Nevidím. Už vidíš? Jo. Tak. Mě by zajímalo, v jaký jsme teďka teda biomu? Teď jsme... Forest. Jaký mase jsme? Čiže ty chceš, jak se můžeš jít nahoru pro dřevo. Jdem naproti? Okej, koukám, že oni už staví most. Voda. Budu zastavit. Ježiš, ta teče zase někam úplně. Máš nějaké dřevo? Mám, já jsem, počkej. Pošlu ti ho po vodě. Ne, já jsem vedle tebe. Aha, já myslím, že jsi furt dole u toho železa. Počkej, ne. Tak. Ty jsi to nějaký dřevo dát, nebo se kopeš nahoru? Jo. A není spawner? Co to je? Aha, to není jsem, to. To jsem tak. Já tady zastavoval. Tady máš takhle půlku mýho dřeva, co mám. Mám tady vykopat to za to. Za to se hodí. Když bychom třeba někdy chtěli dělat koleje. Ah, sakra. Láva. Ale je dole, takže tam nepotřebuju. Bacha, jo, tady potom je láva. Sakra, proč nebudu dávat tady věc to? Aha, tak já třeba sem, tady je ta láva. Máš tam něco? Ne. Já tež ne. Jenom počkáš, až odteče ta láva, abych to dosvítil, tady vezmu to železo. Čekej na mě. Čekej, tady jsou ještě slupky, tak čekej. Tak. Tak já nevím, tak uděláme tady potom tátou provizorní mini základnu. Proč? Taky si máš plný inventář a chceš ještě potom pokračovat v té chodbě? Jako on třeba dneska nemusíme, že? Ale jako takhle, někdy. My tam máme ještě třeba z některé chodby, které jsme ani nezačali kopat. Jasně. Tak já jenom bych dneska chtěl celý díl branch minovat a mám tak nahráno maximálně tak 35 minut, víc podle mě nahráno nemáme teďka. Tak můžem něco jít třeba sdělat? Já to bych chtěl. Já jsem to zrovna pobral, to má je. Já si chci udělat 30. level a knížku. Enchant? Jo. Ok, tak... Kolik ještě chybí? Jej. Tu je uhlí, vezmeš ho? Jasně. Okay. Už mám plný inventář. Já to nezůstalo, že... Já to vždycky ještě nějaký místo mám, potom se tady vyhodil ty blbý bloky. Je, tam je naproti železo. No, tam zpátky a jdu tam do svítit naproti. Co to je? Takový zvláštní to tady je. Taková zvláštní trh na mě přijde. Říká, že v ní tam nebyly ty dia, no. Je, yeah. Tady ještě ta trhlina, ty krásu, jsme to neprošli celý. Tady ještě normálně pokračuje. Něco zajímavého tady bylo? Uhli. Mám ho, obrvuj to železo. Si udělám ještě jedno místo na uhli. Tam vepředu byla bacha, jo, tam pod tím uhlíme ta trhlina, ještě pokračuje tak opatrně. Tady tam něco bylo? Ne, koukám, že ne. OK, zpátky.
A uhlí si myslím, že nebude nouze. Taky si myslím. Šmará, tady zase poberu ty bílý bloky, sakra. Nechci, stejně nepoužíváme. A uhlí. Tak, teď mám. Půjdu. Turma. Tak. Čo, já jsem tady našel ještě zbytek té trhliny, či já to tady tak doprojdu, jo? To není zbytek. Tak to tady dá je dole. Je tady za to. Nejdu tam. Uhlí tady je, železo tady je, jo, tady tohle ještě je. Další uhlí. Vidíš mě jinak, kde jsem? Jo, já jsem u tebe. Já tady těžím železo a už nemám místo. Já ho poberu. Flint nepotřebuju. Má tu taky poberu, šouky. Jsem se prokopal, tady je železo teda. Uhlí, tady ještě někde jsem myslím viděl zlato. Dole. Já jsem ho vytěžil. Aha. Já jsem se prokopal do trhu, je dobré. Dobrý. Jo, tam jsem ještě nechal jednou uhlí, tak už je to, už mám. Jo, ruší mě torče. Dva staky. Tak, si udělám to zase tak, je to takový moje chová zvyklost, ať ten jsem si dám stranou. Tak. A teď vezmu tohle uhlí. Ještě mám dostat k místání. No to jsi nechal železo dole. Je tež uhlí. Uhlí tady je dost, jo. A hlava. Sakra. Tak. Aspoň něco zachráním. Když už ne všechno, tak aspoň něco. Ale co jsem našel? Za uhlí. Dobře. To je bylo tenkrát nejlepší, jak jsem za uhlí našel ty dia. Vídaš? Jo. Já nevím, který to bylo, dílo to bylo před minulej. Netušíš? Netuším. Tady je uhlí nahoře, beru. A uhlí asi vážně nebude nouze, tyjo. Takže takhle těžíme všechno. Kolik ho mám uhlí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už mám načatej 7 stak. Uhlí. Co ty? Kolik ho máš? Já mám 2, 3, 4 a 5 stak budu mít. Jo? Já jsem tu našel ještě velkou jeskyni, tak to tu... Počkej, jak můžete teleportnout? No tak tu nic není, já tě zavolám, až tu něco bude. Tak... Ať hledáme, víš jak, bo některé místa třeba z neprojdem. Tak ať hledáme, projdeme více místa naraz. Ne, tady je redstone. Ten ještě do inventáře určitě vejde, tak, mám ho. Kolik už máme redstone, tyho, taky už mám. Začal tady čtvrtý stah redstone. Dneska mě to těžení baví, jo. Klidně bych ještě pokračoval, dál tady v těch chodbách. To značilo. To spíš ne, to bych se ještě tak vrátil pomaličku a... Už jak ještě tam, zpátky? Ještě tam máme hodně cest, co jsme ještě ne to a možná tam budou dia, víš jak. Určitě tam budou dia. Nevím si, kolik jsme jich našli dneska. Nevím, kolik to bylo na zejiš, pět? Pět myslím, že jich bylo dneska. To už je pěkné. Tak já to ještě pomaličku zpátky, pak se třeba portneš. Jseš pro? A tak tu je ještě hodně toho na prozkoumání třeba. Tu je zlato a tedy. A kde tady jsi? Já jsem šel do nějaké jeskyně prostě. Aha, tam jsi, už vidím to jméno na Kjarlot. Jak já jsem si tě ptal, tam nahoru. A říkám, že tu je více věcí, co máš prozkoumat. Ne tady na jednom místě. Dobře, tam už to je? Není, tak třeba nahoře jsem viděl zlato a tedy. Tam. Právě že prozkoumat celou až nahoru tu jeskyňu. Tak jak myslíš? Kolik už mám za ta 27? Tak. Tak. A tak, kde? Kde jsou ty houby? Dobí.
Tohle patro by to chvilku mohlo být, tady nic není. A měli spadnout dolů, teda. No, a už koukám, no tam je uhu ještě nahoře. Tu si ještě zajdu. Teď jsem tu narazil na železo. Jo? To je pěkný. Železa už taky máme celkem dost. Nevím, kolik tam já myslím, že nějak přes 300 taky už taky. A víš, kolik tam máme železa? Nevím. Tam je ještě co? A to jsem dodal tady ten tam ještě, jeskyně. Tam se asi půjdu podívat. Dáme na druhou stranu, tam vidíme kleny se kope. Tohle kope staví někam. Ježišmarja, spadnu dolů úplně, sakra. Ještě, že je ten peaceful, tyjo. Jak si myslím, že jsme tady asi hodně rychle umřeli. A tady koukám ještě uhlí dole. Jo, vlastně to je ta zatačka. Kaj jsem byl v jeskyni. Jo. Tady říká, že tam... Doha, jako když ještě spadnu dolů. Tady říká, že tam je ta prosvícení. Jo, já jsem tu chodil nahoře. Tak. A to proskoumám ještě tam. Na mojí straně. Tak. Mám dva kousky, no ok. Tam to teda osvícený a vytěžený je všechno. Okay, okay. Ještě něco. Tak, tam nekoukám ještě uhlí proti, čili to ještě proto skočím. Kotíček pod leným tady je. Tak. Tu nahoře jsem to prozkoumal všechno. Jo. No. Na druhé straně asi nic není. A kde jsem to ještě viděl? No, kde jsi to viděl? Ano. Já jsem tam to sám. Jo, tam ještě. Aha. Tam vidím naproti uhlí. Hop. Tak, já jsem se tu dostal k tomu, k uhlí. Aha, protože ti ho budu najít, no to je jedno. Štá, tady se zase zbavím přebytečných bloků. Ale chvilku asi začnu vyhazovat šutry, protože jich mám fakt hodně. A potom na sebou máš ještě železo, jo? Já vím. Tam koukám je potom nad tebou ještě asi uhlí. Asi už nic, asi ještě nic. Ještě na tebou je uhlí, potom nahoře. Napravo. Vidíš, že tam? Když by zrovna mohl vidět. Ale jinak si vážně myslím, že už tady asi vážně nic není. Ještě se úplně táme dozadu, že tam nahoře je taková divná tma. Já zase jsem zaučil dolů. To se není možný. Co je tady nahoře? Je. Zasolak, teď. Znám, spadl dolů taky, co? Jo. Znám. Tak já jsem tady měl málem, já jsem to měl už asi 4. Tam je, ještě železo. No kde? Tam. Já se musím postavit, protože ho nevidím. Že má být? Půjdu nevidím, počkej, tak, tady. Aha, tamhle, tak. A tamhle máš před sebou taky, takže já jdu tady na tu stranu. Tak to tady teďka udělat tak a tak, to je takový okobl tady, takový sloupy. Dobrý, no. Tak, skopnu tohle.
Jo, sem si dám blok, tady sklopím tohle. Sem si dám torč, chtějí co vidět, kolik tady toho železa je, už vidím 4. Oh, 5, 6. 6 železa tady bylo. A lapis tam nechal. Nahoře. To nechal schvál? Co, lapis? Já Tady jsem jsi ho nechal zmazal. nahoře. Vyhodil jsem ho. No tak já jsem ho sebral, protože to je škoda lapisu. Ale voda teče, tak já si do ní skočím. Tak, jsem dole. Teď kurma jsme se... No, to bylo myslím nějak na druhé straně, ne? Tudy, že to, jasně, tady je ten první sloup, jasně, tady to někde je. Aha. Jo, tady jsem kopal ten redstone, tady jsou ty chodby. Tu. Tady. Jo, tak, já se jednou, kterou půjdem, ne? Počkej. A tu je jakoby další a ta další je tu dma. Tak nejpůjdem takhle zpátky? Počkej, to spíš na druhou stranu. Ne. Je ty další jsou tam, ty neprokopaný. Ne, protože my jsme šli tu dma a tady na této straně po levici byla ještě jedna, teda dvě, ale neprokopané. Byl Jo. jsme skončili někde, tak pojď. Myslím, tak já jdu, ne? Tu myslíš, že najdem tam něco? Možná, že jo. Mohli bychom přece jenom. Tak, já Je. jsem v nějaký místnosti. Jasně, tady byla ta blbá láva. To si vybavuju. Tady hlavně jako pojdou ty šutry, jo. A redstone jsem našel. Redstone. No, tak to máme možná ten jeden a ten samý. No, to je jedno. Ale dolů radši kopat nebudu. Já to vezmu. Já se na to troufám. No, dobrý, nic to nebylo. A tyjo, ten štěrk, který musím se ředit, tak pěkně vyjednul, tyjo, teď mě tady, teď ho tady mám. Ježiš, tady ho je to štěrku. Ještě, že už mám plný inventář a nezbírám to. No, už mi to skončilo. Mám mě taky už naštěstí. Ne. Tak. Co ne? Musím si dávat pozor, aby mi... Za chvíli mi dojdou torče a budu mít ještě poslední stav. Když se čekají, že jsem udělat nějaký dřevo. Já Ještě mám. mám 20. Do dřeva, tak budeš ti tam? Ještě mám torče, takže... Okej. Okay. Dnes tak to určitě stačí 4 dřeva. A 2 surový, již tak. A co tam máš? Železo. Železo. Aha. Třeba to je pohoda hrát si takhle v rozmezí 70 až 90 FPS tady doma. Je pěkný. A, tady jsem se někam prokopal. Jasně, to bylo, jak si zkoušel, kde se tady jsou ty chodby, jasně, už jsem toho. Počkej. To je tady, jak si zkoušel, jestli tady jsou ty chodby. No. Čo, jaký tady jsou souřadnice? 902. Pamatuju si, že tak v té trhně bylo 966, jo, pak se bavíme, jak jsme daleko byli. Tady máme zlato. A ještě ten kopu sbírám a za chvilku mi teda to, no tyjo. No, tak já už mám plný inventář. No, tady můžu ještě vyhodit flint. Tak já vyhodím ještě ten flint. Tak. Ty bys udělal ten kravťák, tak bychom si mohli udělat bloky z uhlí. Jasně, já to Ale... klidně můžu, hele, lapis a železo. Chceš ho? Jo, plno. Tak já udělám ten krafták. Už taky asi nepobereš, co? Ne. Ježišmarja, tak, šutry. Ale kde mám ten krafták, počkej. To nepoberu. Tady ho máš za sebou. Já jdu pro ty věci. Tak vezmu ten lapis, tady poberu železo, sem ještě vejde. Tak doufám, že se mi vejde. Jo, vešlo se, dobré. Mě chybí dva staky. Chceš je dát? No, dej mi je. Aspoň ušetřím místa a ty taky. Já nevím, jestli mi to vyjde, můžu to zkusit. A nedělal si Dobře. tady, mi to též nevyjde. Mám víc místa, takže... Já mám ještě Ti též 10. chybí dva staky. Tak to udělej nějak. Jasně, díky. Něco Aspoň si ještě nějak. teoreticky nechám natorčit do zásoby, takže nebudu opracovávat všechno. Takže už mám 37 těch koubloků, kolik to vyšlo tobě? Já mám stack. Ale jo, tak a 620 železo si nechám na torče. Mohu se hodit. Ale co tam jsem našel? Já jsem měl taky. Tady vezmu.
Na podlaze tady takhle pěkně. Ty jo. Teď jsem si kopnul bloh pod sebe, ty a dobře jsem se lak. Přece jenom je to furt nepříjemný. Aha, jsi tady, OK. Díky. Kde jsme? Uhlí. Jo? Máš ani místo? Jo, tak já jsem si dělal místo, ne? No, tak dobré. Kde je ten krumpáš, ty krásobůra, když mě vidí, že mám oranžový, kolik tam ještě? No, 501, tak to by mohlo víc snad. Když tak potom pro jistotu, já nevím, jak seš na to ty s tím krumpáčem. Co, jak seš na tom? Ty vole, moment! Co? Co dáš? Ale co jsem přišel? Co dáš máš? Co dáš? Nic, bacha. Nekopej to tu. Já si chci. Ty to uhlí nebudeš kopat? Se dívám, že tady by měla být ještě cesta. No to je jedno. No tu je cesta nějaká? Aha, takže je cesta. Ale koukám železo nevytěžený. Tak to je asi ta první, druhá. Pak by měla být další a další. No to je jedno, to tu zadělám. Uvidíme. Uvidíme, kde se vyhrabeme. No. Po toho uvidíme. Jdeš to, a... ne ty... Dia! Fakt? Počkej, ukáž. Ach, ty si chci natočit, kde pak jsou? A tady, tak, kolik? 4? Ne, nestíhám, kopeřme se rychle. Kolik? 27 mám a měl jsem nějakých 11 nebo 12. Tak to je pěkný 20, to je vaš kopat hned stone? Dobré, běž si do svojí ty. Great. Jo, tady je ta moje chodba, ok. Tady mám uhlí. Aha, není, ale. No, taky jsem zajíkal z toho nějaký chodby. No to je tam... To je... Tak, tak, dobré. No. Hele, já už jsem se prokopal. Do toho základu? Nebo kam ses prokopal? Ne, my jsme... Kaj jsme? Já to tu mám vytěžené totiž. Redstone, no. Víkej, kam se zase kopeš? Říkali zase zpátky. No já vím, já se dívám. Já, to je ta první cesta, to... Ačkej, já se vrátím úplně... Úplně na konec. Okay. Úplně na začátek půjdu. Ty vole, tu je další cesta. Tak mohl to byl branchminovat asi dvakrát tuším, takže. Tak jako, kterou cestu? Kolika, kde to jsem? Počkej. Kurde, to se ztratil, kde jsem se to kopal? Jestli tady jsem zakopával to uhlí. No tak teď jsem se dala dobře zmatený. Už jsem skoro zpátky. Teď jsem se dala dobře zmatnout, tady jsou ty chody. Co je třeba tady to za chodbu? Tyhle, počkej, podle souřadí. Měli bychom si tu dát cedulky. První, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Tyhle, tak říkal jsem to dobře. Počkej, kudy se jde tady zpátky, to se jde tady tudy. Jsme šli touhle, touhle. Aha, jasně, já jsem byl ještě o chodbu mimo. No dobré. Co se dát tou, tak my jsme šli těma dvěma. Tak ty jsou ještě neprokopané úplně. To mimo kameru se podívám potom. Okay, se ještě tak portní. Počkej, jak já už tady to dokopu. Jaký tam jsou ta souřadnice na tom začátku? Na začátku 200, x minus 269, 11 a 623. No tak, je tady zbývá ještě nějakých 200 bloků, takže to už dokopu. Tady mám třeba redstone. No tak a tam bylo nějakých 966, no tak nějakých 300 bloků jsme kopali. To mi teda přijde, že jsme kopali dál, jo?
Kde seš? Kouzlo v té chodbě. Jeden zpátky. Aha, tady mám zase silverfishe. Do prdele láva. Fuh, odkoupu silverfishe a tam pod tím láva, ne? A tak za chvilku už vidím tvůj nit, že za chvilku jsem u tebe. A ti jdu naproti, OK. tak to máš rychlejší. No, to bude chvilka. To můžu vypnout. Tak, jsem tu. Tak. Jo, kdo tu jsem? Ještě se podívám tady to. Ta je úplně prokopaná. Ta full úplně. Tady ještě. Ta taky. Takže to je první, druhá. Třetí, Třetí, čtvrtá. čtvrtá. Pátá. Aha. Aha. A šestá, to Šestá. jsou ty dnešní. Tam už dál nic nebude. Jo. Tam Tohle jsou jsou ty potom. dnešní. Tam jsou ty, ještě ty další, které, tak pojď. Vlastně běžím. Ale měli bychom si to označit, které. My jsme tady ty dvě úplně prokopali až na konec do té jeskyně, že? Ty dvě. Takže tam dáme jako to číslo a dáme, že směr Prokopáno. trhlina, nebo prokopano do trhliny. Jasně, a, to, a Tak. zároveň to dáme i k těm prvním. No ne k Těm těm první. prvním, ty, co jsou vedle nás teďka. Dáme Jo, to čísla, jo. sem a sem. Počkej. Tyhle dvě No tyhle ty dvě jsou. jsou dnešní. Tu dáme prostě cedulku a tam dáme prokopano do trhliny a tu Tady jenom. taky. A tu dáme jenom čísla, ale ty nejsou prokopané až do trhliny. Jasně tak. Ne, Když... počkej. Vlastně ta, tu jsme kopali tam, tím směrem. Takže ty jsou prokopané a ještě tady ty dvě. Jo, tady je taky prokopaná, že to jsem vykopal teďka já. Tady Tady ta. ty dvě jsou prokopané směrem zpátky tady, do trhliny. Jasně. Takže ty dvě, takže nám chybí ještě raz, dva, tři zhruba do té trhliny. Jasně. Tak, jdu pro cedulky. Ne, počkej, ty dvě, raz, dva, tři. No, jdeme. Kaj jsi šel? Jsi šel Tak já jdu tam. pro cedulky, já už jsem na cestě zpátky. Jo. Já už jsem v trhlině. Ale chtěl by to tady Tak. nějaký schodiště, ty. Nahoru do toho skla, protože takové už tady obcházení docela nebaví. A nebo ten kamenolom tu by to chtěl. Však tu se to zadělá a tu bude schodiště, víš, jak někde. Někde. Když tak se potom portní. No já už jsem na skle, takže víš, jak můžeš potnout ty, já už jsem v chodbě. Však ty chceš cedulku, ne? No však Do já jdu do nás. ní. No tak právě proto já tu zůstanu, ne? Jo tak, já myslím, že teďka se mám k tomu portnout. Takže máme tady nějaký cedulky, nebo musím zrobit? Tady nic. Tady nic. Nic. Mám tři. To asi stačí nebude, co? Ne. Kolik jich je teda potřeba těch cedulek? Nevím, udělají jich 12 zhruba. Počkej, to dřevo mě to vždycky mohlo stačit, takže... Takže... 6... Třoutyčky. Ne, sakra. Ach jo. Tak mám jich 9. Potřebuji ještě dřevo. Takže ještě jednu. Jednou teda. Jo, to dělá po třech. Teď si budu na to, můžu zvyknout, to dělá po třech. Tak. Portuju. Počkej. No, můžeš. Teď jsem se ztratil kvůli se jednou. Tady. Je tam tady vlastně. Když to překlopal, to pro mě vyklo úplně jiný. Jestli jo. Takže... Dáme to asi tady, ne? Aha. Nahoru. Jo, takže... Co mám tam napsat sem? Chodba jedna, číslo jedna prostě. Jedna.
Takhle ne. Je. Neprokopáno. Dvojka je taky neprokopána, ne? Ani trojka. Jenom... No. Chodba 3. Neprokopáno. Prokopáno. Ne, neprokopáno. Řekli to, a mi napsáno. Jo, dobré. Čtyřka, pětka... Čtyřka, pětka, šestka, sedmička. Prokopáno. Jo. Chodba 4. Pro... Kopáno... Do... Trhliny, aby jsme věděli, co tím myslíme. Chodba 5. Prokopáno do... To už na další řádek. Trhliny, já nevím psát. Tohle pryč. A to sem. Chodba 6. To už je poslední, ne? Ještě jedna. Já musím na další dálek to trhliny. Ale pryč. Chodba 7. Do... Musím na další dálek. Trhliny, enter. Tak, je to tam. Je takhle teda. No, já jsem tu trošku takhle předpřipravil. Jasně. Na další. Tak, ještě jsem dával takhle točky sem. Ještě tady to tak trošku předpřipravil. Ale železo, já se jdu vykopat. Poberu ho ještě vůbec, jo, poberu, dobře. A zakopu to. A to tady nechám, že to se bude stejně kopat. Tak kolik jsi stál dneska odnesl levelu stěžení? Já 21. Já 18 teďka. Tak, dobré. A to se tady může respawnout, to nepotřebujeme, ne? Co? Tohle se tady může respawnout, to nepotřebujeme, ne? Ne. Tak. Tu trošku zvýším ještě tady ten strop. No aha, to zrovna zakopá. Aha, ty myslíš tamhle. To trošku jenom tak rozšířím decentně. Decentně. Toho. Sem hodím takhle torče dvě. Jo, tu torči přesunu a dám ji takhle. Tak. A ruším je torče. Tak. Jo, ještě tady to skopnu, tenhle ten řádek jde. Ale tam už zase ne. Tak. Co tady ty tři bloky, sakra. Tak. Tyhle, kolik těch bloků ještě poberu bílejch. No a ještě nám zůstalo 5 cedulek. 5 cedulek? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jenom dej prostě číslo a to stačí. Myslím, že chodba 8. Sum. To je dobrý, kolik tady potom bude. Časem bychom si toto mohli tak trošku nadizajnovat, ne? Trošičku jenom. Tak jo. To je teďka provizorní chodba. Jaká desítka? 10. 11. Chodba 12. A jedna mě chybí. Chodba 12. Jedna cedulka mě chybí. No tak jedna chodba zatím hod bude. Tak, dobré. Vracím se za tebou. A potom by se časem dělal chodby naproti, na druhou stranu. To ty na však to. Jo. Tam ještě nemáme vlastně vůbec, jenom ke spawnu. Musíte udělat ty torče z těch bílých ček. Tak. Tak.
Počkej, proč my jsme vlastně teďka dělali, proč vlastně dělali teďka ten vstup z té trhy, když tam stejně bude sem vstup z kamenolomu? Jo, teďka jak napadlo. Nebude. Tak co bude ten kamenolom teda? Chci říkat, že to bude až na tu jedenáctku sem právě. Jako jo, ne, ale to není přímo sem. To je úplně kajsik jinak. Někde jinde vylezeš, chápeš? No, že my jsme to potom děláme chodbu a propojíme to právě tady s tím, že to bude uzavřený. Takhle tak si to představuje. Představuje, že potom je mi jasný, že se prokopeme někde jinde, já nejde se prokopeme, počkej. Právě jestli by to bylo... Tam je vchod, čili kamenolom je někde tamhle tím směrem, pokud se nepletu. A jsme právě potom udělali chodbu v podzemí na té jedenáctce. A z té chodby by právě jsme mohli potom vylézat ty malé chodbičky z Brandschweinu, chápeš? Co? No počkej. Chci se podívat, kudma bych vylezl. Jasně. Tak počkej, jak já půjdu dolů, ne? Aby jsme měli takovou představu. No. Tak já se vrátím teda zpátky. Počkej, kolik mám vůbec natočíno? Když už náhodou to tam taky nebude konec. No 58 minut, tak. Myslíš, že to zkusím udělat v příštím díle? Co? Tady to, že máme 58 minut už natočíno. Já se chci jenom takhle podívat, anebo to můžem se jenom takhle podívat mimo kameru. Tak to uděláme mimo kameru? A bude se ti chtít jít zpátky? Klidně. No tak... Jsme si zrovna nepomohli. Můj plot. Ty spadl jenom dolů. Nejsi tak... Tyhle! A jako co myslíš, že ti ho přinesu? Kašu na tebe. Pojď. Ale to je ještě neosvícený dokonce, tyjo. No pojď. To je skvěle dokonce ještě neosvícená. Dobrá, tak to ukončíme. Víš to. Má to zničil. Tak. Ať má rušička pokoj. Tak. Vy to chceš ukončit takhle? No. Tak jo, lidi, jak my to tam pro dnešek ukončíme. Děkujeme za schýnutí, doufáme, jestli se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. Dneska to byl takový hodně oddychový a odpočinkový díl a nic moc jsme neudělali, hodně jsme tam natěžili, kolik tam máme celkem díla ještě jednou. Já mám 27 dia, stack uhlí, koblu, koblu, bloku a pár stacků redstoneu a lapisu. Mm-hmm. Takže já mám přesně stack uhlí, potom 48 koubloků, potom 3, 4, potom skoro 6 stacků redstoneu a stacka půl lapisu. Plus ještě teda skoro 2 stacky železa a půl stacku zlata. Tak jo, a myslím, že to teda dneska byla úspěšná výprava do podzemí. My se s vámi teda pravděpodobně kloučíme, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Čau.